Inženýr Richard Tuhý se zaťatými zuby odsouhlasil manželce, že desetileté výročí svatby spolu oslaví návštěvou státní opery. Preferovaným žánrem inženýra Tuhého je country a tak tušil, že ho neuchvátí ani slavná Figarova svatba, na kterou si manželka půjčila úchvatnou toaletu. Když se nešťastný inženýr konečně dočkal přestávky, poručil si v divadelním baru dvě dvojité whisky a nádavkem se pohádal s manželkou, která mu vytkla, že během představení brblá, huní a vrtí se jak kvočna na vících. Inženýr se proto odmítl vrátit do sálu. Řekl, že si dá ještě jednoho panáka a půjde se projít. Klidná večerní procházka kolem divadla však zavedla inženýra do světa drsných překvapení a bude mít do hru v jednací síni soudce Alexander. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele inženýra Richarda Tuhého proti odpůrkyni Drahomíře Táborské o náhradu škody ve výši 348 tisíc korun podle paragrafu 2945 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, samozřejmě trvám. Děkuji, posaďte se. Inženýr Tuhý je slušný chlap a svou manželku má i po desetiletém manželství rád. Kdyby ho tehdy v divadle tak příšerně nevytočila a kdyby se kvůli tomu tolik neopil, nikdy by se nesnížil k návštěvě bordelu. On vlastně ani nevěděl, že sametová kočička je bordel, protože byla označená jako pánský klub. Chtěl si tam dát jenom whisky a vykouřit doutník, to si pamatuje naprosto přesně. To ostatní, co se stalo, je jako vystřižené z hororů, kterým se vždycky smál a nazýval je pohádkou pro blbečky. O to větší má vztek. Ten chlap mě štve. Krucina a tahání po soudech je to poslední, co teď potřebuju. Bůh ví, kolik ten chlap toho už vypil, než k nám vůbec přišel. A jinak by takhle nemohl dopadnout. A u nás mu určitě nikdo nic neukradnul. Paní odpůrkyně, postavte se vy s podaným návrhem. Souhlasíte? Pane soudce, ne, s návrhem nesouhlasím. U nás se nekrade. Dobře, děkuji. No, možná se tam nekrade teď, ale tenkrát, když jsem tam byl, tak se tam rozhodně kradlo. Co to povídáte? To není vůbec pravda. Povídám? Nemám hodinky? No, 300 papíru. A dokažte, že jste vůbec sebou nějaký měl. No tak to snad je jasný, ne? Máte na kamerách určitě někde. Pane navrhovateli, postavte se, prosím. Vy slovo ještě dostanete, potom nám o celé té kauze můžete něco konkrétnějšího sdělit, teď ne. Děkuji, posaďte se. V pánském klubu Sametová kočička si paní Drahomíra Táborská nechá říkat Drahuš, respektive paní Drahuš, protože na nějaké kamaráčovty není stavěná. V podniku, jako je ten její, se obchod a soukromí musí oddělovat zvlášť silnou zdí, jinak by splakala nad výdělkem. Ale nestěžuje si. Potvrzuje se jí známá pravda, stará jako lidstvo samo. Společnost hezkých mladých děvčat nikdy chlapy neomrzí. Aktuálně je však paní Drahuš trošičku nervózní. Doposud se jí případné patálie dařilo řešit mimo soudní síň. Ale pozor, teď je to jiné. Kdyby to byly jako nějaký hodinky za 20 tisíc, tak to neřeším, jo? Ale tohle je trošku moc. Jako já jsem přesvědčený, že ty holky mě do toho pití něco dali, protože já vůbec nevím, co se mnou bylo. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, navrhovatel se domáhá zaplacení náhrady škody ve výši 348 tisíc korun. Dne 15.6.2018 navštívil pánský klub Sametová kočička, kam se dostavil v 21 hodin, aby zde počkal na svoji manželku, která v té době sledovala představení Figarova svatba ve státní opeře. Po příchodu do klubu zaplatil 5 tisíc korun, což byla paušální cena za jednu hodinu a veškeré služby klubu, včetně pití a dámské společnosti. Zřejmě
Nicméně již při vstupu do klubu byl omámen welcome drinkem obsahujícím neznámou látku, v důsledku čehož usnul. Když se probudil, zjistil, že místo zaplacené jedné hodiny se v klubu zdržel pětkrát déle, takže mu byl naúčtován doplatek 20 000 korun. Dále měl zaplatit za údajnou konzumaci šampaňského 8 000 korun. Když odmítl tento podivný účet vyrovnat, nedovolili mu z klubu odejít. Proto ustoupil, zaplatil a nechal si zavolat taxi, kterým odjel domů. Ráno zjistil, že mu chybí hodinky v hodnotě 320 tisíc korun. Neprodleně napsal tedy výzvu majitelce podniku k vrácení odložené věci, tedy předmětných hodinek. Výzvu zaslal doporučeným dopisem s dodejkou do vlastních rukou. Na výzvu ale nikdo nereagoval, přestože byla paní majitelkou osobně převzána. Navrhovatel dokládá žalobu paragonem o ceně hodinek, výpisem z bankovního účtu, že zaplatil v klubu Sametová kočička 8 000 korun za šampaňské a 25 000 korun za pětihodinový pobyt a dopisem vyzývajícím odpůrkyni k vrácení hodinek. Celkem tedy navrhovatel žádá po odpůrkyni 348 000 korun s úrokem z prodlení. Děkujeme. Dobře, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Co vás přivedlo do klubu Sametová kočička? Byl jste tam na něčí doporučení? No ne, tak to byla spíš náhoda. My jsme byli s manželkou na prostě v opeře, což si vymyslela trošku, já jsem s tím nesouhlasil úplně, protože to není úplně jako můj šálek kávy. No, trochu jsme se tam nepohodli, takže jsme se prostě domluvili, že já si skočím tamhle na drink a potom jsem se šel projít, zkrátka. No, a nepohodli jste se z jakého důvodu? No, tak jako já úplně na to nejsem, na tyhle ty jodlování a tyhle ty věci, takže prostě ona se tam furt ošívala, jako já nevím kdo, že prostě se mi to nezdá nebo tohle. No, takže jsem prostě si šel normálně dát whisky pěkně na bar, no a pak si říkám, jak se projdu a narazil jsem tady na tady ten podnik, tady tyhle slavný paní. Dobře, a kolik jste toho vypil u toho divadelního baru? No, já nevím, tak jednu whisky jsem měl asi, no. Možná předtím ještě jednu, jako v přestávce, ty první a tak celý asi. Dva panáky, no. Dva panáky. Hmm. Velké dva panáky jste měl. Normální, no. Normální whisky, standardní, no. Standardní whisky. Tak, je možné, že z tohoto důvodu jste si jaksi neuvědomil, co vás může potkat v klubu pro pány, v klubu krásně nazvaném Sametová kočička? No, tak já myslím, že Sametová kočička je prostě bar, kde si zase můžu dát normálně drink, prostě sednout si, počkat na manželku, až si tam se dokochá tamhle prostě áriema. To je celý, co já jsem o tom očekával. Dobře, dobře, ale teď se dostaneme k tomu vašemu obvinění. V klubu vám nalili welcome drink, ano. Do kterého bylo podle vás přimícháno něco na spaní. Přesně. Podle vašeho názoru. Jenomže vy jste před tím příchodem, jak jste před chvílí sám, sdělil soudu, vypil dvě whisky. Není možné, že jste usnul po těch viskách? Hlejte se, já beru prášky na spaní taky občas, znám to, prostě si to vždycky vezmu, chvilku nic, za půl hodiny, když padám tamhle do jámy. Tohle stejný bylo úplně tamhle tady u kočičky, jo. To znamená, jako určitě z nějakého panáka navíc, tamhle nespadnu, tamhle nikdy já neusnu. Jo, takže to bylo potom welcome drinku, to je jasný, tam něco bylo v tom. No to ne, to lžete, to jako to vám nemohlo nic být do pití, to v žádném případě. No, jasně, to, tak to já tam... kde už jste byl a co jste všechno vypil, než jste k nám přišel. To tady říkám, no. Můžu vám to dosvědčit tamhle paní na baru, prostě v divadle, byl jsem s manželkou, to další svědek a tak dále, takže. No, kdo ví, kde jste se ještě cestou stavil, než jste k nám přišel. Ale to se nehrajte to na mě, jste podvodníci a to je celý. Dáváte nějaký, máte tam rohypnolky a nazdar. Dobře. Tak jenom vás chci upozornit, že si hezky povídáte mezi sebou, to jste mohli učinit před soudním jednáním. Teď odpovídejte, pane navrhovateli, pouze na mé otázky a později na otázky právních zástupců. Je vám to jasné? Ano, ano.
Dobře. Jinak bych samozřejmě byl nucen vám udělit pořádkovou pokutu a to se samozřejmě týká i vás, paní odpůrkyně. Takže, pane navrhovateli, řekněte nám tedy ještě jednou vaší verzi a buďte konkrétní, verzi vaší návštěvy sametové kočičky. Jak říkám, prostě šel jsem kolem, vidím, říkal jsem si prostě, je to nějaký klub, zašel jsem dovnitř, welcome drink, hezká slečna, dobrý, takže si prostě dám welcome drink, sednu jsem si tam dole normálně do křesla a pak říkám, najednou zatmění a pak se probudím prostě tamhle nahej někde na pokoji nahoře, jo, kam mě otáhli prostě vůbec. No, tak nedivte se, že jste usnul, že jste řádil, prostě jako už taky nejste žádný mladěch, no, ale přitom formu přijímáte, říká tady slečna, co se tam byla. To je možný, no. Ale tam jsem rozhodně nic nepředváděl. Tak, teď pojďme se dostat k jádru věci, to znamená, pojďme k těm hodinkám, které jste si odložil v klubu. Jak to bylo, podle vašeho názoru? Já si nepamatuju, že bych si odkládal hodinky v klubu, určitě ne. Říkám, já jsem se probudil, byl jsem, jako bylo mě blbě. Šel jsem prostě, že zaplatím, pojedu domů. Najednou mi tam ukázali, že prostě jsem tam byl místo hodinky prostě 5 hodin, protože já jsem platil normálně hodinu jenom. A chtěli po mně prostě za, já nevím, 25 000, prostě za ještě nějakou láhev šampaňskýho nebo co prej. No a takže jako říkám, že to rozhodně platit nebudu, že to je nesmysl, že jo, a jdu pryč a najednou tam proti mě postaví nějaký tady kolohná, tamhle tady bodyguard, tady paní asi citronový nebo jaký a prostě nechtěl mě pustit ven, no, takže prostě jako já jsem to neměl zapotřebí a zaplatil jsem to a jel jsem domů, že jo, takže do taxiku a v podstatě jsem dojel domů a to je jako tak nějak zhruba asi celý z toho klubu. Dobře, a teprve doma jste zjistil, že hodinky, bavíme se o těch hodinkách. No, my jsme přijeli před barák, tam manželka, protože ona byla právě vystrašená celá, nebo co, že prostě koukala z okna, vyhlížela mě, taky bodeď by ne, že když jsem šel na procházku na chvilku, že jo, z opery a tamhle někde jsem se vrátil ve 2 ráno. No a tam mě pomáhala ven, já jsem nemohl to vylízt málem, prostě furt jsem to a pak jsem se šel vykoupat doma a tam jsem zjistil, že nemám hodinky prostě, no. Dobře, to mi prozatím stačí, můžete se posadit, pane navrhovateli. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, předneste prosím váš protinávrh. Děkuji. Vážený soude, odpůrkyně s žalobou nesouhlasí. Inženýr Richard Tuhý přišel dne 15.6.2018 dobrovolně do pánského klubu Sametová kočička a v recepci se mohl, ostatně tak jako každý host, seznámit s vyvěšenými pravidly klubu a ceníkem. 21 hodin si bankovní kartou zaplatil hodinový vstup a získal stvrzenku, na které jsou vedle času vystavení zopakovány základní informace o fungování klubu. Hned v prvním bodě se uvádí. Vstupenka platí 60 minut od vystavení. Host bere na vědomí a souhlasí s tím, že pokud se při odchodu zdrží o více než 10 minut, bude mu účtována další hodina vstupu. Klid, prosím, klid, umravněte, prosím, svého klienta. Pokračujte, paní doktor. Děkuji. Navrhovatel se zdržel v klubu 5 hodin a podle ceníku proto zaplatil 25 000 korun. Odpůrkyně odmítá, že by navrhovatel byl k tak dlouhé návštěvě jakkoliv nucen. To samé platí pro jeho dobrovolnou konzumaci francouzského šampaňského. Navrhovatel dále nevyužil možnost odložit své hodinky do bezpečnostního trezoru a proto pokud došlo k jejich ztrátě, provozovatel ji není povinen nahradit. Z tohoto důvodu navrhujeme, aby soud odmítl žalobu jako nedůvodnou. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Kde je umístěný váš bezpečnostní trezor? Pane soudce, my máme trezor umístěný v recepci. Já znám jako dobře ten paragraf 2945 zákona občanského.
a je to umístěný v recepci, takže vlastně každý ho máme cedulku na recepci, kde je napsáno, že možnost odložit vlastně předměty, které jsou dražší hodnoty, do trezoru. Takže to každý příchozí host. No, to je, já vás přeruším, to je správné, protože s provozováním a nebo s provozem vašeho klubu je spojeno odkládání věcí, kterého se tento paragraf týká. Trezor by ovšem měl být podle tohoto paragrafu na místě, kam se takové věci obvykle ukládají. Takže asi Ne. Takže podle mého názoru by měl být umístěný v každém pokoji. V každém pokoji, pane soudce? No, ale to bychom v tom potom měli bordel. Bordel? No, taky jste. Tak, no, v recepci ručí tedy za trezor kdo? Recepční? Recepční. Ta vlastně zapisuje, kdo co ukládá a potom vlastně kdo si chce vypět. Vydává nějaké oproti potvrzení. Ano, přesně tak to má. Upozornila paní recepční pana navrhovatele na možnost odložit si ony hodinky v trezoru? No, u nás se, pane soudce, nekrade. U nás se opravdu nic nestratilo. Nic se nekrade, opravdu ne. Nic se zatím nestratilo, ne, ano? Ne. Takže... Jeho příchodu asi, jo. No, ale jako taky jste přišel už pěkně jako zlomenej. Ale a kdo ví, kde jste všude byla, teď nás tady napadáte, že vám krademe věci. Jo. Jste mi tam normálně dali prostě nějaký rohypnul nebo něco do toho. Ano. Uspáváme. Já to prověřím ještě, to asi děláte, možná to děláte, tak běžte. Ale vy jste byli ale na to lidi, nebojte se. Co měla i slečna, a to nic nebylo, tak to je nějaký divný, že jo? Kdo, vaší slečně nic nebylo? No, a pili jste vlastně jedno šampaňský z jedné lahve. Takže, paní odpůrkyně, já se vás ještě jednou ptám, jakým způsobem se pan navrhovatel dozvěděl, nebo mohl se dozvědět o té možnosti, že by si mohl odložit cennosti do bezpečnostní schránky? No, pane soudce, máme vlastně na recepci takovou velkou ceduli na pultíku, kde je to napsáno a každý ji vidí. Takže tam je to zřetelný, takže vlastně jde kolem toho a vidí na to každý příchozí. Proč by si tam měl odkládat jako nějaký hodinky? No jo, ale to potom jenom Pako, který si to nepřečte, ožralý Pako, si to potom vlastně nás tady napadá, že krademe hodinky. Ale ona se nekrade, pane. Dobrá, tak já vás opět přeruším. To jsem zatím přeslechl, ale varuji vás, pokud použijete podobné slovíčko ještě jednou, budu nucen vám udělit pořádkovou pokutu, ale to vám je asi jasné, že? Tak, mně to prozatím stačí, zůstaňte prosím stát, paní právní zástupkyně, navrhovatele, máte nějaké otázky? Ano, mám, pane soudce. Na paní odpůrkyně, prosím. Děkuji. Paní odpůrkyně, kdy můj mandant uplatnil právo tedy na náhradu škody, která mu vznikla ve vašem podniku? No, pan odpůrce nebo panu navrhovatel přišel vlastně s tím druhý den, ano. Volal k nám do podniku a volal teda večer, protože my jako máme přes den zavřeno, otvíráme až 19 hodin, s tím, že se mu prý u nás ztratily hodinky. No, já jsem vlastně oslovila všechny, co ten den byli v práci, s tím, že nikdo nic neviděl, nikdo nic nenašel. A nicméně potom pan tady vlastně jako navrhovatel přišel s tím druhý den, že se tam přijde ještě osobně podívat do toho pokoje, kde byl, že si ty hodinky tam náhodou si tam nenajde on sám. Aha, ano, dobře. Paní odpůrkyně, ztratily se velmi drahé hodinky mého klienta. Já si myslím, že je zcela v pořádku, že můj mandant se zajímá o to, za jakých velmi podezřelých podmínek mu teda pravděpodobně byly odcizeny. No, odcizený, to nás se nekrade, jak odcizený, on přišel opilý, nevíme, kde předtím byl, kolik toho kde vypil a teď nám tady vlastně nás bude napadat, že se u nás krade. Mě by zajímalo, paní... Bordel, my jsme slušný pánský klub. Dobře, jak často se třeba u vás tedy ztrácejí věci? No, u nás se v podstatě nic nestratilo, akorát no, možná jednou taková... Spíš se stane to, že někdo přijde zvenkova, a potom zjistí, že nemá na zaplacení a takže dá do zástavy jako hodinky. Jo, a počas se vlastně si je přijde jako vyplatit. A za tu celou tu dobu vlastně, co je má u nás uložený, my se o ně musíme starat. Aha, dobře, takže se u vás nestává tedy, že se věci ztrácí, takže případ mého mandanta za vaši 8letou praxi, říkám to správně, 8 let vedete tento podnik? Ano, 8 let. 8 let, takže můj mandant to byl úplně první případ, kdy se u vás něco ztratilo. No, ztratilo se u nás, byla taková jako docela zajímavá, taková nepochopitelná příhoda.
jednomu klientovi se údajně ztratila bota. No, bylo to takový zajímavý, nějak jsme hledali, nenašli jsme ho, prostě jako jsem nechala boty teda ušít, protože byly ty boty ručně šitý. Ta věc mi přišla na 50 tisíc, protože jsem ty boty musela nechat ušít obě, jo, aby byly stejný. No, ale to byla první věc, která vlastně vyloženě se nám takhle stala, že se něco ztratilo. Vůbec nic od té doby jako se nestalo. To chápu, že pan chtěl obě dvě boty, nejenom jednu, ale to byla velká smůla. Paní odporkyně, co jste tedy udělala, když pan navrhovatel tedy nahlásil tu ztrátu těch hodinek? No, já jsem... Jak sám řekl, poslal jistý dopis, vy jste na něho nějak nereagovala, takže mě by zajímalo, co jste udělala? Já jsem vlastně oslovila ty všechny, co byly u nás, nikdo nic nenašel. Takže v podstatě jako... Vůbec je otázkou, když nás tady pan jako osočuje z toho, že se u nás ztratili hodinky. Ano. Věc je ta, jestli vůbec ty hodinky sebou měl, když vlastně přišel už v nějakém stavu, kdo ví, kde co ještě prostě vypil, nebo ano. Prostě... A teď nám bude vykládat, že prostě hodinky ztratil zrovna u nás. Mhm. Mohli se mu ztratit třeba cestou, buď cestou k nám, anebo když vlastně šel od nás někam pryč. Ale u nás se nic nestratilo. To je ztratil, dobře, paní... mě ukradli. Pane. Ucelý. Nevykládejte mi takové věci. Vy jste prostě takový prostě nažehlený frajer a tady mi budete vykládat, že náš klub je prostě doupě, kde se krade. V žádném případě. Vy nevíte vlastně, chodíte bordel, vlastně se opíjet a nám tady budete vykládat, že vám krademe věci. To dělá jenom pako blbý. U nás se nekrade. No, pane soudce, promiňte, ale co tak... No, ale... bude nějaká takováhle, říkat pako. Jak mě může takhle někdo jako, napadat, že jste... se nás něco krade? Teď vy ani nevíte, že jste ty hodinky u nás měl. Dokažte, že jste je měl. Samozřejmě, že jsem je měl. To víš, že vám to dokážu. To není problém. No. Tak, já jsem vás varoval před tím slovíčkem. Vy jste ho znovu použila, paní odpůrkyně, takže v tuto chvíli jsem nucen vám udělit pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ovládejte se, prosím. Pro vás je to pouze pan navrhovatel. Tak jako vy, pro něj, paní. No, ale rozumíte. Uklidněte se, neodpovídejte mi, prosím. No. Já s vámi diskutovat nehodlám. Otázky klade paní právní zástupkyně, prosím. Děkuji. Paní odpůrkyně, vy jste tady zmínila alkohol. Na účtu, tedy při odchodu, můj klient zjistil, že má zaplatit šampaňské v hodnotě 8 000 korun. Mě by zajímalo, jak je tohle možné, protože dostal jistý welcome drink, potom si objednal dvě skleničky a hned usnul. Jak je tedy možné, že na účtě bylo šampaňské za 8 000 korun? Kdo tedy vypil to šampaňské v této podobě? No, já jako hosty přímo nekontroluji, já jenom vlastně jsem viděla účet, který vlastně byl vystaven a vlastně pán si objednal šampaňské na pokoj, protože chtěl být v soukromí. Aha, a vy víte, jak se dostal na tento pokoj, který tady zmiňujete? No, jak by se tam asi dostal, no, po schodech. A vy jste ho viděla přímo, jak jde po těch schodech nahoru do toho pokoje? Já jsem byla v kanceláři, jako nekoukám, jako, kde, jako ty hosti, co všechno dělají, měla jsem nějakou svoji práci. No a tak pán prostě jako se bavil se slečnou, chtěl jít do klidnějšího prostředí, no tak šel, no tak. Aha, dobře. Já myslím, že pan navrhovatel je poměrně statný muž a myslím, že tedy dvě skleničky by ho asi úplně neskolily natolik, ale no, dobře. No, tak tady už vlastně v úvodu bylo řečeno, že pán už prostě měl nějaký skleničky, než nám přišel. Ano, zmínili jsme dvě whisky, ale i přesto během v průběhu celého dne a po jídle dvě whisky a dvě jistý welcome drink a jak jsme řekli, jedna sklenička šampusu před druhou vypila společnice, tedy vaše zaměstnankyně. Myslím si, že... To se nic nestalo, to je jako... Nebyla v pořádku, no, tak ale to tomu se jako ani nedivím. Stává, no, že prostě předává, potom prostě... Můj jako... klient, paní odpůrkyně, je přesvědčený, že do toho vína, které tady bylo podané vaší zaměstnankyni, takže do něj bylo něco přidáno. No, bylo přidáno, byla tam přidána jahoda, ale to vás taky překvapuje? Ne, to mě nepřekvapuje, to je zcela v pořádku, ale my jsme přesvědčeni, že tam bylo přidáno i něco jiného. Já nemám více otázek na paní odpůrkyně. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, máte vy nějaké otázky na svou mandantku, prosím? Paní odpůrkyně, může se ve vašem klubu stát, že řekněme klient přecení své schopnosti a necítí se potom dobře?
Ano, to se taky někdy stává, že prostě klient třeba neodhadne své síly nebo takhle a může se mu třeba udělat nějak špatně nebo tak, ale to můžeme taky jako vyřešit. Jo. Mm-hmm. Mě by zajímalo, jakým způsobem servírujete welcome drink. Naléváte ho vždy z nové láhve nebo jakým způsobem to probíhá? No, ono je to různé. Ono welcome drink vlastně jako dostane host na uvítanou, když jde do klubu. Potom si někteří dávají třeba ještě nějaké dražší pití, někdo si koupí třeba celou láhev, nebo někdo si dá něco jiného. A takže vlastně welcome drink se vždycky naléhá prostě z láhve, buď vlastně se to vypotřebuje, tak je prostě buď už jako se nalévá z nové láhve, anebo z té, která vlastně tam rozdala. Ano. A z té láhve, ze které se nalívali welcome drink panu navrhovateli, pil ještě někdo jiný? Z té láhve potom ještě pili vlastně i ta slečna, s kterou byl potom na pokoji. Objednal ještě další skleničky. Slečnu Nelu, jak jste mi řekla před pojednáváním. Paní odpůrkyně, slečna Nela, která tedy dělala společnici panu navrhovateli, byla s ním po celou dobu na pokoji? No, v podstatě ano. Mm-hmm. Ale to je nesmysl. Jsem se probudil sám normálně na tom pokoji. Slečenej. Ano, byla s váma celou dobu, akorát chvíli vlastně předtím odešla na toaletu. A vy jste, když se vrátila, tak už jste potom dělal cirkus tady v recepci. Už jste dělal rošambo tady. Jaký cirkus? No. Jsem spal jak dudek po tom vašem welcome drinku, nebo co to je? No to jste se potom probudil a potom se začalo dělat tady cirkus, no. No, máte to dobře vymyšlený, ale jako na mě se s tímhle jako nepřijdete. No, ale my taky jako nemáme potřebu prostě nějak hosty opíjet nebo prostě uspávat. To, co tady povídáte za nesmysl, vy kašpare jeden naželenej. Pokusím se to přejít, tuhle tu urážku. Je to pro vás pan navrhovatel, ano? Takže opravdu vás varuji. Pokračujte, paní doktorko. Děkuji, já nemám na moji mandantku další otázky. Dobrá, posaďte se. Máte nějaké otázky na pana navrhovatele? Jistě mám. Takže se postavte, pane navrhovateli. Pane navrhovateli, měl jste nebo máte problém s alkoholem? Ne. Nikdy jste neměl problém s alkoholem? Ne. Takže proti vám nikdy nebylo vedeno přestupkové řízení, kdy jste řídil pod vlivem alkoholu, nadýchal jste při dechové zkoušce a poté vám byl odebrán řidičský průkaz, to nám chcete také popřít? Jo, myslíte tohle, no. No? No, tak jako byl tam přestupek nějaký, no. Je to tady. Takže jste řídil pod... Řídil jste pod vlivem alkoholu, je to tak? Helejte se, byli jsme na nějaký akci, kde tchýně prostě, která měla, tamhle byla po těžký operaci, prostě se udělalo nevolno, odvezli se mi do nemocnice a bohužel mě prostě potom stopli, když jsem měl naspátek, to je celý. To vás jako omlouvá, tchýni se udělalo špatně, to se nestydíte tady tchýni používat jako nějaký argument. Vy jste říkám, jak to bylo? Pod vlivem alkoholu, ano, mohl to zavolat. Ale tak jel jsem prostě tchýni do nemocnice. No. Nemusel jste řídit pod vlivem alkoholu, ale řídil jste, takže ještě jednou se vás ptám, máte problémy s alkoholem? No nemám. No, ale řídí pod vlivem alkoholu. I poté, co jste se přiznal, se jí udělalo špatně, nikdo jiný tam nebyl, prostě se mi odvez do nemocnice. Za měla skolabovat, nebo co? A já vám opět opakuju, že jste mohl zavolat rychlou záchrannou službu. Nemusel jste řídit pod vlivem alkoholu. Byli někde tam svědčí. Já, vážená kolegyně, můj klient vám již několikrát zmínil, že problémy s alkoholem opravdu nemá. To, že udělal chybu a řídil pod vlivem alkoholu, ano, byla chyba. Měl tenkrát zavolat záchrannou službu, což neudělal. Samozřejmě byl za to potrestán, byl mu odebrán řidičský průkaz, ale problémy s alkoholem nemá. Jistě, a také to svědčí o jeho morálce a o jeho hodnotách. Pokračujte, paní doktorko. Ano, chtěla jsem jenom doplnit, že to svědčí o jeho morálce a o jeho hodnotách a o tom, že evidentně nezná pravidla, které si evidentně nepřečetl ani při vstupu do pánského klubu. Účelově vytahujete tady takovýhle nesmysl. Ano, to je moje práce účelově vytahovat věci, ale to dělá i moje kolegyně na moji mandantku, takže nemusíte hodnotit moji práci. Takže vy nemáte problémy s alkoholem. To znamená, že vypijete kolik tak věci vína nebo dvě piva nebo popište nám, kolik toho tak skonzumujete. Jiný, no tak jako občas si dám takhle nějaký jeden drink, dva, to je celý. Paní doktorko, máte vy nějaké... Zůstaňte stát, prosím, pane navrhovateli. Máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám, pane soudce. Pane navrhovateli, prosím, popište soudu, co se tedy stalo, když jste chtěl odejít z klubu Sametová kočička. No, já jsem, protože jak jsem říkal, prostě jsem se probudil, tamhle svlečený, prostě na pokoji sám, bylo mě blbě, tak ano. Jsem prostě chtěl jít domů, taky manželka už se určitě strachovala.
Takže jste došel do recepce? Došel jsem do recepce, tam prostě na mě vytáhli to, že mám platit tamhle někde 28 tisíc nebo co, za jednu, za to, že tam byl 20 minut a uspali mě, v podstatě jsem tam spal někde. Ale vy jste tam byl celou noc? Vilku prostě. 5 hodin jste tam byl. Přesle, jo. A... Takže vy jste vlastně měl pocit, že v tom klubu trávíte teprve 20 minut a když jste došel na recepci a přišel tedy účet na 25 tisíc korun, tak jste byl překvapený, že jste tam strávil tolik času. Přesně tak, přesně Potom jste tak. se tedy podíval na své hodinky a zjistil jste, co? Já jsem se nedíval, oni tam ukazovali prostě na hodinách, co tam viseli, že jsou, já nevím, 2 ráno nebo něco, tíkalo to, normálně to fungovalo, takže jsem prostě jako usoudil teda, že to tak asi je, bylo mě fakt špatně. To jsem takže to v tu chvíli jste ještě nezjistil, že hodinky nemáte, pouze jste si to ověřil tedy digitálními hodinami. No, a tu útratu jsem prostě odmítal zaplatit, načež tam prostě nastoupil tady ten tady kolohnát tady paní. Ano. A taková vazba prostě a že jako nemůžu odejít normálně, že jsem to prostě zaplatil, že jo, jako prostě nejsem žádná socka nebo tohle z toho a jel jsem domů. A taxi jste si přivolal sám nebo vám byl tedy přivolán službou paní? Mě, myslím, zavolali nějaký jejich taxik, no. Ano, tak jako jsme si zjistili, taxík byl přivolán tedy podnikem paní odpůrkyně, je to taxi, které oni používají pravidelně. Pane navrhovateli, co se dělo, když jste tedy dorazil k domu? Přijel jsem, zrovna se tam objevila manželka, nevím jak, myslím, že říkala prostě, že měla strach, že koukala z okna, což se to jako nedivím, když jsem šel na procházku na chvilku tamhle prostě z divadla, z opery. Mm-hmm. A vrátil jsem se ve 2 ráno, tak měl prostě strach. No přiběhla tam ještě vysoukali z taxiku, tam se nemohl ani zvednout, že mě bylo fakt špatně, potom lektvaru jejich tam. Mm-hmm. A de facto jsme myslím, že manželka zaplatila a šli jsme domů, no, tam jsem si dal sprchu, tam jsem zjistil, že prostě jsem bez hodinek. Takže to, že nemáte hodinky, jste zjistil až následující den ráno. Já bych se ale ještě přeci jen vrátila k tomu taxikáři. Tam tedy všechno proběhlo v pořádku, taxi za vás zaplatila vaše žena a potom vám tedy pomohla se dostat domů. No, trochu jsme se tam s taxikářem přetahovali, že mě nemohl dostat ven, protože mě bylo fakt špatně po tady tom driáku vodních, tady lektvaru. A no, že tě u nás takhle dopadl. A byl jste tedy rád vlastně, že to máte za sebou, přesně, že jste se dostal bezpečně domů po velmi nepříjemném zážitku, tedy v podniku tady paní odpůrkyně. Já vám děkuji, nemám na vás více otázek. Dobře, děkuji, posaďte se, pane navrhovateli, váží se. Potom nás tady napadá a uráží. Jednání pokračuje výslechem svědků. Soud předvolává Jenove Futuhou, Rozenou Hladkou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. Byla jste poučena, že máte mluvit pravdu a nic nezamlčovat? Ano. Poučení jste rozuměla? Ano. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak tady pan navrhovatel je můj manžel a paní odpůrkyni tak tu znám jenom z jeho vyprávění. Dobře. A co nám můžete říci, paní svědkyně, k projednávané kauze? Tak já bych, pane soudce, ráda řekla, že se cítím trochu vinná. Já jsem manžela přemluvila, aby na tu Figarovu svatbu se mnou šel, i když vím, že nemá rád operu. Víte, to... On se tam hrozně nudil. To byla hrozná ostuda. On si četl v mobilu a to rušilo mě, rušilo to okolí. Já jsem se musela hrozně stydět, takže jsem byla moc ráda, když se tedy rozhodl počkat v tom divadelním bufé. Mohla jsem to předpokládat. Co tím chcete říct, paní svědkyně, že jste to mohla předpokládat? No, že se trochu nalízne, jenomže on to spíš přehnal. A no, tak. Jak často tuto potřebu... Je to tady. Klid, prosím. Jak často tuto potřebu to přehnat v pití má váš manžel, tedy pan navrhovatel? A to ne, to zase ne, pane soudce, to my tolik nepijeme, to my si... Ne, třeba... já se ptám na to, na, jak já tomu pije rozumím. Pan navrhovatel, nikoliv co pijete vy a jak pijete. Tak já jsem jeho manželka, takže to vidím, že jo. Dobře, takže. My doma si třeba dáme takhle večer vínko, nebo když uvařím nějaký dobrý oběd, tak si dáme pivko, že jo. Ale tvrdí to ne, to ono to Ríšovi nedělá dobře na žaludek, takže tomu my se vyhejbáme. No,
v tom bife to asi prostě nějak podcenil, no. Dělalo se mu špatně tak... a šel se projít a natrefil na ten klub, no. Dobře, tak mě to prozatím stačí, paní svědkyně. Vy jste byla předvolána stranou pana navrhovatele, paní právní zástupkyně. Navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, když jste nenašla svého manžela tady po skončení divadla v bife, co jste udělala? No, šla jsem domů. Já jsem si myslela, že už ho prostě nebavilo čekat, takže se sebral a odjel. Aha, když jste ho tedy nenašla, ale potom ani doma, tak co jste udělala? Zatelefonovala jste mu nebo? Tak, přesně. Já jsem přišla, byla jsem překvapená, tak jsem mu volala, ale on měl vypnutý telefon. Mm-hmm. To se někdy stane, tak jsem si říkala, že třeba potkal kamaráda nějakýho, šli na pivko. No, tak jsem byla naštvaná, ale šla jsem si lehnout, že jo, co jsem mohla dělat, no. Ale když jsem se zbudila po půlnoci, tak on pořád nebyl doma. No tak to už jsem začala být vyděšená, tak jsem mu telefonovala asi 100krát, ale on to měl pořád vypnuté. A, no a už jsem byla nervózní, tak jsem se koukala z okna, nevěděla jsem, jestli mám volat policii, nebo co mám dělat, no a on zatím byl v tom pitomém bordelu. Madam, mluvte slušně, my jsme slušný klub. No to určitě, takový slušný klub, to no. Pojdejte někomu jinému. Jste v pořádku, paní svědkyně, můžeme pokračovat? Ano, promiňte, já. Já se omlouvám, já jenom prostě, když si na to vzpomenu, tak víte, to bylo naše 10letý výročí od svatby. To měl být speciální večer, ale že bude takhle speciální, to jsem nečekala. No. Tak on mi sice přísahal, že s žádnou tou ženštinou nic neměl, ale já jsem ho stejně poslala na prohlídku, já nechci nic chytit. To madam, zcela chápu. Naše dámy jsou zdraví. Madam, vy neříkejte dámám, dámy těm vašim... k***am, abyste věděla. Tak no. Je to. Neurážejte nás, slušné ženy. No, slušné ženy, nudné ženy. Tak já vás... Manželé se tahají po takových klubech. No to no, si... Nudné ženy. Krásně jste to řekla, přesně po takových klubech. Dobrá, já vás přeruším na chvilku, paní svědkyně. Vy mluvíte o slušných ženách, používáte neslušná slova. Tak. Já se takže, omlouvám, ne, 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 chcete mě domluvit laskavě. Takže vás poprosím, vy jste u soudu, nikoliv doma popřípadně jinde, takže vyvarujte se toho, ano? Já se omlouvám, samozřejmě. Já jsem prostě opravdu hrozně ve stresu, omlouvám. Dobře, pokračujte, paní doktor. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste tedy viděla, když přijížděl taxík k vašemu domu, je to tak? Ano, ano, je to tak. Já jsem se dívala z toho okna a pak jsem viděla, že se taxikář někoho snaží dostat ze zadního sedadla. Aha. Až po chvíli mi došlo, že je to můj Ricky, tak jsem běžela dolů, ale to už manžel vystoupil. A všimla jste si, jestli měla na ruce váš manžel hodinky? To ne, to já jsem se spíš dívala, jestli není zraněný, nebo něco takového jsem se bála, ale vypadal v pořádku, dal mi peněženku, já jsem to zaplatila a odvedla jsem ho nahoru. A co se potom dělo tady dál? No, tak co by se asi tak dělo, že? Tak jsem ho odvedla do hostovského pokoje, protože jsem mu chtěla ukázat, že jsem sice ráda, že je v pořádku, ale že s tím nesouhlasím, jak se choval. Tak jsem mu přinesla deku, polštář a šla jsem si lehnout. No a ráno, když jsem stávala, tak on prosím pěkně ještě spal. A to v obleku. Dobře. Já vám moc děkuji, paní svědkyně, za vaše velmi výstižné vylíčení tedy situace. Já na vás nemám více otázek. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Jistě mám. Prosím. Paní svědkyně, z úst vašeho muže zde zaznělo, že se při vystupování z taxíku přetahoval s taxikářem. Nemohlo se třeba stát, že se mu hodinky uvolnily z ruky a spadly na zem? A to si nemyslím, to ne. Ono to auto stálo pod lampou a taxikář velmi brzy odjel, takže to bych si všimla. A v taxíku také nebyly. Pod lampou. Ono se říká, že pod svícnem je největší tma, že? No, nicméně. Tak nevím. Paní svědkyně, jak to můžete vědět, že v taxíku nebyly, že na zemi nebyly? Vy jste to tam prohledávala? Nebo... Ne, já jsem taxikáři volala. My jsme totiž tady s Ríšou si druhý den sedli a přemýšleli jsme, kde by ty hodinky mohly být, že? Přece se vám jen tak nestratí hodinky. No a já jsem si vzpomněla, že když jsem to platila, tak jsem získala účtenku. A na té jméno a telefonní číslo, takže já jsem zavolala a taxikář mi řekl, že tedy hodinky nemá. Za to mi řekl ale spoustu jiných informací tady o klubu Sametová kočička. Z vašeho tónu vyznívá, že ty informace by mohly být důležité pro dnešní pojednávání. Můžete nám o těch informacích něco říct? Samozřejmě, moc ráda. Prosím. Ten taxikář mi říkal, že to nebylo poprvé, co vezl hosta z tohoto klubu, který byl ani ne tak opilý, jako spíš omámený.
No. Aha. No, přesně. To máme nyní. Ano, ano, to přesně říkal. A takže pan taxikář je expert jako na protialkoholní. No. No, podívejte se, to já nevím, ale říkal mi, že v klubu Sametová kočička, tudíž u vás, se bohatě vypadajícím klientům dávají do pití kapky na spaní. Potom přijde nějaká slečna, odvede si hosta na pokoj, že on se tam prospinká a vy mu to potom naučujete. No já ne, to říkal taxikář. Já pouze opakuji, co říkal taxikář. Ne, neříkejte mi manželce, že má jako bohatou fantazii. Vy jste normální podvodníci, to je celý. Děkuju, děkuju, Riky. Pane, my jsme slušný klub a vy nás tady nebudete urážet. To jako nesmíte, no, to v žádném případě ne teda. To bych ráda viděla. Slušnej, jsem viděla ten účet. No, paní svědkyně, vy tvrdíte, že tedy taxikář pomlouval klub, tedy Sametová kočička. Nezlobte se na mě, ale taxikář pro tento klub jezdí pravidelně, čili tudíž je to mi nepřijde logické, že by pomlouval svého chlebodárce. Ale vám to snad logické přijde? Logiku sem nepleťte, já vám jenom opakuju, co ten člověk řekl. A to se přesně shoduje s tím, co zažil můj manžel. No. Přesně tak. To se nebojte, já sem logiku plést nebudu, protože na logiku je potřeba dostatečně vysoké IQ, že? No. Co tím jako chcete říct? Námitka, vážený soudy, abych požádala, aby moje kolegyně neurážila našeho svědka. Možná by si mohla uvědomit, koho zastává. Děkuji. Já myslím, že toto ani urazit nejde. Nicméně nemám na svědky. Nemyslíte vážně, kolegyně? Dobrá, posaďte se, prosím, paní doktorko. Námitka se nepřipouští. Co to je tohle? Tady to... Výborný, se, tady pán se rád napije a ty nás tady bude urážet. Ale ty bordel mama, ty se uklidní. Já dělám bordel mama, ty frajére jeden. Ano, děláte. Vopilej. Tady prostě nás tady budeš napadat. Nevíš, či seš pako nějaký divný? Výborně. Ale. Takže se postavte oba dva, prosím. A oběma uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Uklidněte se, paní svědkyně, s vámi nehovořím. Takže 2500 korun víte oba dva určitě. Za co? Posaďte se. Paní doktorko, máte ještě nějaké otázky na paní svědkyně? Ne, pouze bych ráda konstatovala, že si spíše myslím, že paní svědkyně není schopná si připustit, že by jí byl její muž nevěrný s ženou, která pracuje v takovém podniku, v jakém pracuje. Z mé strany je to vše. To by si teda dal, fuj. Jednání pokračuje výslechem svědkyně Jaromíry Panuškové. Dobrý den, paní svědkyně. Den. Byla jste poučena, že máte mluvit pravdu a nic nezamlčovat. Ano. Poučení jste rozuměla. Ano. Takže, paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak, pana navrhovatele znám jako příjemného hosta Sametového klubu Kočička a paní odporkyně je moje nadřízená ve stejném klubu. Takže dá se říci, že obě strany znáte velice dobře, ano? No, pana navrhovatele znám trošku důvěrněji. No teda. Tak, to jsem raději přeslechl, paní svědkyně. Mě spíš zajímá, co byste nám mohla říci k projednávané kauze, k projednávané věci. No ano, tak 15. června navštívil pan navrhovatel pánský klub Sametová kočička a dorazil kolem 21. hodiny večer. Tak. Vy jste dělala panu navrhovateli společnost od té chvíle, kdy do Sametové kočičky přišel? Ano, pane soudce. Ano. A proč právě vy? Pan navrhovatel si vás vybral? Nebo ne, ne, ne. Já jsem byla zrovna volná, takže jsem šla automaticky pro welcome drink a ten jsem mu pak donesla. Dobrá, a vy jste ten welcome drink sama připravovala, ano? No ano, takhle to máme dělat. Dobře, ale popište soudu detailně, jak jste tedy při tom postupovala. No tak, šla jsem do skřínky, přinesla jsem skleničku, podívala se, jestli je čistá. Pak jsem šla do ledničky, tam jsem už nadřatou láhev šampaňského vod přinesla, nalila jsem do ní šáňo a přidala jsem jahodu a celý jsem to na potácku vnesla tady ke stolku pana navrhovatele. No a když jsem se zeptala, jestli chce ještě něco dalšího, tak se mě zeptala, jestli mám ráda operu. No a to jsem mu odpověděla, že ne. Tak mi nabídnul, ať si k němu sednu a začali jsme si povídat. A on pak objednal ještě další dvě skleničky a z toho jedna byla pro mě. Připadal vám pan navrhovatel opilý nebo nějak omámený? No tak jako
trošku upitoměl, ale jinak byl v bezvadný formě. Cože? Jaký formě jako? No na pokoji, plnej nadsamec. Nadsamec? Cože? O čem to tady mluví? Nadsamec. Samec. Dobře, mně to prozatím stačí, vy jste byla předvolána stranou paní odpůrkyně. Paní právní zástupkyně odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji za slovo. Paní svědkyně, vyzval vás pan navrhovatel, že chce s vámi odejít do soukromí? Ano, tak řekl, že se mu dost líbím a navíc se choval slušně. Nevypadal jako žádnej chudák, ani jako žádnej úchylák. Prostě takový jako prima chlap. No. Pane navrhovatel strávil u vás v klubu poměrně dlouhou dobu, 5 hodin. Po celou dobu těch 5 hodin jste byla s ním? Ano, on tady chvíli mi odpočíval, ale já jsem fakt zase probrala. A pak si chtěl povídat o tom, jak byl malej. Cože? Povídat? Jakých 5 hodin? O čem to tady mluví? Paní svědkyně, navrhovatel nám tady tvrdil, nebo se nám snaží tvrdit, že mu někdo přidal něco do pití, co ho tedy uspalo, evidentně asi nějaké, dokonce jmenoval Rohypnol. Co byste nám k tomu řekla? Víte o tom něco? Já. No tak vy jste byla s panem navrhovatelem po celou dobu, nicméně pan navrhovatel říkal, že ho bolela hlava, nedala jste mu třeba prášky proti bolení hlavy? Jakože já jsem mu, kde bych je vzala? Tak vy jste v jednu chvíli odešla na toaletu, což nám řekla má mandantka. Nemohl si třeba ty prášky vzít z vašeho stolku? Jako z mýho nočního stolku. No to asi těžko. No. Dobře, paní svědkyně, cítím z vašeho tónu, že se cítíte uražena mými otázkami. Nicméně zkuste pochopit, že otázky kladu právě z toho důvodu, abych vyvrátila to, že jste ty léky mu podala vy, nebo po případě, že si mohl sám vzít někde ve vašem klubu. Snažíme se vyvrátit žalobu tady protistrany. Takže prosím, pochopte mé otázky a odpovídejte. No ale teď to prostě vypadá, jako kdybych byla obviněná já. Tak to, no, sorry. To taky jo. Tak jsem to přímo nemyslela, nicméně, jak jsem řekla, snažíme se právě vyvrátit to, že byste ty léky nebo jakýkoliv jiný prášek do pití právě dala vy nebo jakýkoliv ze zaměstnanců klubu. Já v podstatě na vás nemám další otázky, protože si myslím, že svými odpověďmi jste právě vyvrátila tvrzení protistrany. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svědkyni? Ano, mám. Prosím. Paní svědkyně, já vám dám velmi jednoduchou otázku. Měl pana navrhovatel hodinky? Můžete nám prosím vás odpovědět? Měl, ano, ne? Ano, měl hodinky. Ano, víte, co se s těmi hodinkami potom stalo? Když je tady měl? No. Tak, paní svědkyně, haló, měl hodinky, co se s nimi potom stalo? No, byli v taxíku. Prosím, byli v taxíku, jak tomu mám rozumět? Byli v žádném taxíku, ne. Tady jsou? Aha, paní svědkyně, můžete nám prosím vás vysvětlit, jak se ty hodinky dostaly k vám? No, ale nebude z toho mít teď Ferda nějaký problém, že ne? No já nemám ponětí, kdo to je Ferda, asi z toho bude mít nějaký problém, ale prosím vás vysvětlete nám. Můžu si hodinky? Já jsem ještě, kde se vzaly ty hodinky u vás? Já jsem je viděla u Ferdy, to je náš taxikář, a poznala jsem je. Aha, a určitě. On je našel na zadním sedle v taxíku a neviděl, čí jsou? No tak je chtěl prodat, ale aha, neviděl za kolik. To je banda, ty jo. Přesně tak. Za kolik a kde? Já jsem mu řekla, že jsou to ty hodinky, kvůli kterým jdu ráno k soudu. Jasně. A vzala jsem mu je. To je zajímavý, že on o nich nevěděl. To je strašně zajímavý, že by mi takhle lhal. Taková lecoura si vymýšlí. Dobře. Pane navrhovateli, postavte se. Jsou ty hodinky opravdu vaše? No, jsou moje hodinky, no. Jsou to vaše hodinky? No, no jasně. Dobrá. A paní svědkyně, máte pro nás ještě nějaké překvapení? Ne, nemám. Sebranka, to je šílené. Posaďte se, prosím. Zůstaňte stát na místě, prosím, ano. Máte ještě nějaké otázky na paní svědkyni? Nikoliv, vážený soude, více otázek nemám, ale pokud mohu, ráda bych převzala tedy hodinky. Samozřejmě, prosím, paní doktorko.
Moje hodinky, co? Dobře, máte ještě nějaké otázky? Ne, nikoli nemám, děkuji vám. Dobrá, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Tak, právní zástupci, máte návrhy na doplnění dokazování? Nemáme. Vy? Z naší strany ne. Soud prohlašuje dokazování za ukončené. Tak, prosím, paní doktorko, o váš závěrečný návrh. Vážený soude, vzhledem k tomu, že během řízení byly navrhovateli vráceny jeho hodinky za 320 tisíc korun, bereme tuto část žaloby zpět. Nadále však trváme na vrácení 20 tisíc korun jakožto doplatku za 4 hodiny, které navrhovatel v klubu Sametová kočička nedobrovolně a zřejmě s účinkem nespecifikované drogy prospal. Dále trváme na vrácení 8 tisíc korun za láhev šampaňského, které si navrhovatel neobjednal a ani je neskonzumoval. Děkujeme. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, odpůrkyně vítá, že v průběhu řízení bylo vyvráceno navrhovatelovo tvrzení, že mu byly v klubu Sametová kočička ukradeny drahé hodinky a předpokládá, že se z navrhovatelovy strany dočká omluvy. Odpůrkyně však trvá na tom, že navrhovatel měl možnost, dokonce povinnost, seznámit se s pravidly klubu, kde se zdržel celkem 5 hodin. Podle platného ceníku mu bylo proto naúčtováno 25 tisíc korun. Odpůrkyně odmítá, že navrhovatel byl k tak dlouhé návštěvě jakkoliv nucen. To samé platí pro jeho dobrovolnou konzumaci francouzského šampaňského ve výši 8 tisíc korun. Z těchto důvodů navrhujeme, aby soud žalobu navrhovatele o zaplacení 28 tisíc korun zamítl. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Žaloba o zaplacení 320 tisíc korun s úrokem z prodlení ode dne 15.6.2018 do zaplacení se zamítá. V průběhu řízení získal navrhovatel hodinky zpět, čímž odpadl předmět sporu v částce o zaplacení 320 tisíc korun. Co se týče zaplacení 4 hodin paušální částky v pánském klubu navíc, navrhovatel neunesl důkazní břemeno, když ze svědecké výpovědi Jaromíry Panuškové má soud zaprokázané, že v klubu nespal, ale naopak se velmi energicky bavil. Vzhledem k uvedenému soud žalobu zamítl. Soud skončil, můžete odejít. Dnešní případ skončil nečekaným překvapením. Ovšem nikdo nemůže s jistotou říci, zda verze slečny Nelly o čirou náhodou nalezených hodinkách je pravdivá. Mohlo to být jinak. Co když je inženýru Tuhému vzala ona sama a pak se v ní hnulo svědomí? Kdo ví? Zatím to ale nikdo neřeší. Pan Tuhý se kochá navrácenými hodinkami v ceně malého auta, ale ještě více si cení, že se manželka nevrací k jeho návštěvě klubu Sametová kočička. On sám nejlépe ví, že s krásnou Nelinkou nic neměl, ale je jí vděčný, že ho v soudní síni prohlásila za nadsamce.